na čem tam půjde. Ah!
všichni, od Šorty Bolec a Jodonýse, Brán Michal, zase tu tady nastupuje Kotrho a Rákosí, připraví se Kuma a Šajc, Kuma a Šajc. Potomí čtyři žádné města, že vytvořené a svobodné rány společné výtomí děká. Potomí čtyři žádné města, že vytvořené a svobodné rány společné výtomí děká. Radíš to vítězné, já to směl, že se ty žili. Nastupuje Kuma a Štajc, připraví se Merkur a Dera, Merkur a Dera. Na půlce vítězné, Kuma, nastupující na dokonci. Kuma Michal, Kuma Stejce a Hanzina Kuma Stejce. Celý se připraví Holí Tomáš, Lesnižet Tomiko a Vedla Velko, také Lesnižet Tomiko. Na dvojice vítězí Neholy. Se připraví.